La gravitiera professionale. Ale ty už se prostě směješ. Můžu to udělat ještě jedno? To je blbec. Já jsem blbec. Já se pouze obětuju a vytírám. Pozor! Prosím, já myslím kombinačky. Tady je to přímo přesto. Máme na stole, ale to... Kombinovala je to ještě. Já to jenom to, aby se to tak to mi nevyšlo. Krása. A ještě finálovku, Martině, víš, čím jsi to vždycky dělal? Co? S tím bílým sráčem, tamhle. Ale ten už je prázdnej. Aha, tak nic. Dneska se ukájet nebudu. Krása. No. Myslím, že asi bude všechno. Tak jo. Dar.